11 celků z toho 6 českých. Tak vypadalo letošní složení na Prague Wheel Open. My spolupracujeme s Czech Openem, s panem Martinem a Tomášem Vaculíkem a oni nám pomáhají s tou technickou stránkou turnaje zorganizovat ubytování a logistiku a webové stránky a všechno, protože my jsme žádní profesionálové, děláme to třetí rok a myslím, že spolupráce funguje na dobré úrovni a má to ten samý smysl udělat velký turnaj pro mnoho týmů, aby se poznali hlavně vozíčkáři z jiných zemí. Švédové dokázali, že vládnou i florbalu na kolech. Trojnásobní mistři švédské vozíčkářské ligy nenašli v Praze jediného přemožitele a získali při své premiéře na turnaji zlato. Ve všech 8 utkáních, včetně toho finálového, ani jednou nezaváhali. V finále to byl tedy souboj týmu Naka ze Stockholmu a Devater Geusenu z Nizozemska. Celek Naka zvítězil 6-4 a slavil tak první triumf na českém území. Cítím se skvěle. Na tomto turnaji jsem byl už v loňském roce. Tam jsem hrál za pražský celek a vybojovali jsme bronzové medaile. Pro mě je tedy úžasné vrátit se zpět do Prahy a ještě s mým domácím týmem. Navíc jsme tu zvítězili, takže co víc si přát. Prague Wheel Open je nejlepší vozíčkářský turnaj na světě. Vše je tu hodně profesionální, máme tu skvělé zázemí a moc si to tu užíváme. Floorball tournament there is. Českou vlajku vynesl nejdále tým FBC United České Budějovice. Ten v zápase o třetí příčku zdolal Doing SV z Nizozemska 4-2 a bronz tedy zůstal v České republice. Je to pro nás hodně, hodně velký úspěch, ještě bych řekl větší úspěch než loňský druhý místo, protože ta úroveň jde tak strašně rychle nahoru, že opravdu letos třetí místo si myslím je zásluženější než druhý místo z loňska.